Máme pro vás připravenou čerstvou porci divadelních zážitků. Začíná pořad Za oponou. Dobrý den. Divadlo Na Fidlovačce se rozhodlo připravit pro diváky příběh o lásce, vztazích a zajetí vlastními předsudky. Zpracováním dnes už klasického díla Miláček Selimar přináší na divadelní jeviště vtipnou a milou komedii, která je však zároveň i tragikomickou životní reflexí. Typická komedie vodevil, tedy varietní komedie Miláček Selimar, kterou se rozhodlo pro letošní sezonu inscenovat Pražské divadlo Na Fidlovačce, je vtipně napsaná fraška, kterou dramatik Eugen Labiš a libretista Alfred Delacour napsali už v roce 1863. Tady je moje malá sbírka. Dopisy od žen. No ale když se teď žením, nemůžu si tyhle půvabné suvenýry nechat. Až pohledu chytne, dokončím oběť. Hlavní role a dokonce titulní role, ta hra se někdy hraje pod názvem Paroháči, ale divadlo Na Fidlovačce ji uvádí pod jménem Miláček Selimar. Ten žánr mi není blízký. Já jsem spíš byl označován za herce realisticky stvárňujícího komplikované psychologické charaktery, což Labiš nepsal takové hry. Takže se musím trošičku stylizovat. Ale není mi to proti mysli, protože mě to tak trošku herecky občerstvuje. Selimar je člověk, který velmi rychle uvažuje. Je vždycky o krok před uvažováním té společnosti a z toho se rodí ten vtip. Je to člověk hrající vabank a člověk vedoucí dvojí život. To se většinou nevyplácí. K režijní realizaci Labišova Miláčka divadlo Na Fidlovačce přizvalo uměleckého šéfa ostravské komorní scény Arena Ivana Krejčího a jako dramaturga Tomáše Vujtka z Moravskoslezského národního divadla. Tady je krásný příběh o tom, jak stárnoucí muž si bere mladou kočičku a myslí si, že svoji milost jen tak odstřihne, ale ta milost se vrací v podobě dvou bývalých manželů, těch jeho milenek a nedají mu pokoj. A on před nimi prchá jako pes. Jak se vám režíruje Na Fidlovačce? Já musím říct báječně, že tady je dobrá parta, že všichni chtějí pracovat, to je super. A máme tady pěkné obsazení, tak snad to bude všechno fungovat. Miláček Selimar je místy až tragikomickým příběhem nejen o skutečné lásce, ale také o hlouposti a pochopení, že v životě se člověku může vymstít jeho vlastní chování z minulosti, a to i velmi blízké. Milan Řepka, Televize Praha. Rekonstrukce Státní opery je v plném proudu. Tato 130 let stará budova původně německého divadla bude po náročných stavebních pracích zase vypadat jako nová. Obnova její novorenesanční stavby má být dokončena ke konci roku 2019. Nové německé divadlo v Praze bylo postaveno 5 let po Národním divadle. Otevřeno bylo 5. ledna roku 1888. Jeho poslední rekonstrukce probíhala v 70. letech, proto ta současná byla po více než 40 letech opravdu nezbytná. Ty práce probíhají od března loňského roku. My se nacházíme v prostoru hlediště, jeviště, které jsou samozřejmě ty nejzajímavější, nejzácnější a nejkoukavější. Můžeme zde vidět demontovanou divadelní technologii dolní sféry, rekonstruová točná. Dochází k ní k obnově, k rekonstrukci, protože byla pokřivená. Rekonstruuje se také horní část jeviště až do výše 20 metrů. Nejprve byla demontována a teď je doplňována o nové bezpečnostní prvky. Samozřejmě bude teďka konečně vznikat ty nové části a osazování těch nových prostor, které tady budou. Součástí stavebních prací je také celková výměna všech rozvodů v budově. Ať to jsou elektroinstalace původní, topení, voda, už to bylo prostě ve stavu dožilého, kde hrozily asi častější haváry. Orchestřiště Státní opery bylo prohloubeno o metr a půl, aby se do něj vešla nová technika. A podlaha hlediště byla udělána tak, aby vyhovovala současným požadavkům na vzduchotechniku. Takže pod každou sedačkou je vytvořen otvor, kterým bude přiváděn nový čerstvý vzduch. A těch otvorů je 371. I prostorové lešení, který zde je, už slouží pro restaurátory. Německé divadlo stálo 750 tisíc zlatých, tedy asi
asi 4x méně než Národní divadlo. To ovšem má daleko více uměleckých cenných výzdob. Zde jsou zajímavé fresky a všechna výmalba, ale nicméně toto divadlo bylo nádherné operní divadlo, kde například vystupoval i Caruso. Divadlo hrálo nepřetržitě prakticky až do své první velké rekonstrukce, kdy se zavřelo v roce 1967 a znovu se otevíralo v roce 1973. Jeviště i hlediště Státní opery se otevře divákům ve své plné historické kráse už na podzim příštího roku. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Tragikomický příběh irské rodiny, která náhle začne řešit otázku vlastenectví, představuje v inscenaci Útěky divadlo v Řeznické. Tento příběh tří generací vám představíme v naší poslední reportáži. Co má být tohle? Takže v práci není. Rodina, vlastenectví, návrat ke kořenům nebo útěk z vlasti. To jsou hlavní témata hry Útěky divadla v Řeznické. Jedná se o tragikomický příběh irské rodiny, která po náhodném setkání tří jejich členů začne vytahovat kostlivce ze skříní. Na pozadí třígeneračního rodinného příběhu tak nastává boj o svobodu vlastního rozhodnutí, toleranci a pravdu. Moc vypadá, že ta rodina je úplně v pořádku, ale není to tak prostě pod tou krustou, pod tím stroupkem se skrývá mnoho bolesti a mnoho rodinných tajemství. Zároveň je to hra o rodině a zároveň o politickém pocitu v zemi. Když řeknou, že jsme v nebezpečí a je třeba vést válku, tak my všichni buď jdeme do toho, a nebo co nejrychleji vypadni. Herečka Jitka Smutná s divadlem v Řeznické spolupracuje už řadu let a nyní v této inscenaci stvárňuje postavu babičky Marion, ženy, které se přezdívá Medy, v překladu Bláto. Podle toho s Marion i její rodina jedná a unavená žena, jejíž vnuk se navíc hodlá odstěhovat ze země, se tak ocitá na kraji svých sil. Představitelka této postavy navíc uznává, že počínání Medy vlastně rozumí a samotná role pro ní tak nebyla příliš náročná. Pro mě je to velmi aktuální hra, takový ten smutek té staré ženy, který by vnuk rozhodl se opustit tu zem kvůli politickému systému, který se pomalu mění. To bych teda dovedla velmi dobře pochopit. Zřejmě si své matce řekl, že ve výsledky voleb nevěříš. Takže jo, průzkum neodpovídal konečným výsledkům, bylo to zmanipulované. Otázka je, co je útěk ke kořenům a co je návrat ke kořenům. Kemper, který ho hraju, je úplně obyčejný kluk, který toho má zkrátka v Americe plný zuby a upíná se ke svým kořenům, které jsou v Irsku. Je to kluk, který toho spoustu zažil ve vztazích, má svoji pravdu, vždycky měl a myslím si, že je otázkou času, kdy už v něm ty saze bouchnou a dokáže si ji pojmenovat sám sobě a pojmenovat ji svý rodině, což je si myslím úplně to nejtěžší. Zkoušky představení Útěky ale neprobíhaly jednoduše. Každý z herců se při zpracování role snažil vycházet ze své osobní zkušenosti. Bude frišno. Kempre, chci, abys věděl, že jestli ulídeš, stydím se za tebe. Kenete! Tahle hra se zkoušela poměrně složitě, protože bylo dost komplikovaný vlastně najít tu společnou řeč, jak tuhle hru uchopit. Každý samozřejmě pod pojmem rodina si představí chtě nechtě něco ze své vlastní zkušenosti. Hlavně jsme se potřebovali sžít jeden s druhým, protože nemáme rodinný vazby jako herci, ale dneska už beru Filipa Cíla a Zdenka Velena jako příslušníky své rodiny. Bylo to takový krásný setkání, musím říct. Hodně jsme mluvili o tom, o té hře. Nech toho, Kenete, to je tvoje vina. To ty jsi ho měl naučit. Lásce k vlasti, vlastenectví není prázdné slovo. A tobě se to nepodařilo. Nepodařilo se mi to, protože jsem ho nenaučil bojovat. Rodinný tragikomický příběh o střetu generací můžete shlédnout v březnu ještě dvakrát. Vstupenky je možné zakoupit na pokladně divadla v Řeznické. Kristýna Svobodová, Televize Praha. To je z dnešního dílu vše. Děkuji vám za pozornost a brzy na viděnou.